Děkuji, pane předsedající. Já sleduji s velkým znepokojením dopady, které má německý zákon o minimálním mzdě na evropské zaměstnavatele, zejména dopravce. Každý stát má plný nárok na vlastní zákon o minimálním mzdě, pokud chce. Není ovšem možné, aby aplikace takového zákona odporovala zásadám Evropské unie. A tady jde jednoznačně o postup proti základním principům volného trhu a volného pohybu osob a služeb. Německé opatření bohužel zapadá do současného trendu rostoucího protekcionismu v rámci EU. Je nebezpečné především proto, že pokud aplikaci zákona v této podobě Německo obhájí, lze očekávat řetězovou reakci v dalších zemích. Kromě finanční zátěže nemůžeme opomenout ani obrovský nárůst byrokracie, která je v rozporu s přijatým evropským principem Smart Regulation. Opravdu můžeme ve 21. století v Evropě po firmách požadovat zasílání dokumentace faxem někam do Kolína či podrobné pracovní záznamy jejich zaměstnanců vedené pouze v němčině? Ovšem já zásadně vidím vedle právních a technických aspektů, že německá minimální mzda je zásadní politický problém pro Evropu. Jde o krok zpět. Místo dalšího sjednocování se v Evropě staví mezi státy neviditelná bariéra. A to přece popírá smysl existence EU a smysl naší práce. Dnes odpoledne jsem se před budovou parlamentu setkala se zástupci českých dopravců, kteří zde společně s dopravci dalších zemí protestují proti německému zákonu. Demonstranti se mě ptali, jaké mám informace, jak se situace vyvíjí, mají obavy o přežití a především ti malí dopravci. A co jsem jim mohla říct? Nic, paní komisařko, nic. Po týdnech kladení dotazů a čekání na vyjádření zodpovědných orgánů stále nemáme řešení. Víte, pro každého podnikatele to nejhorší je nejistota. A pro mne je ta nejistota nepřijatelná. Tato nejistota, právní nejistota, trvá již 3 měsíce. Takže se ptám, paní komisařko, kdy bude opravdu finální jasné zhodnocení, kdy budete mít jasné, jednoznačné odpovědi pro naše dopravce a zaměstnavatele. A prosím, zveřejníte německou odpověď, kterou máte už víc jak 3 týdny, a jste případně připravena začít řízení pro splnění povinnosti proti Německu? Děkuji vám.